Ahoj, tady Meta Pavel. V tomhletom videu se koukneme, jak ušetřit na Ethereum poplatcích, takzvaných gas fees, při obchodování s NFT. Pravděpodobně jste si všimli, že při obchodování s NFT na Ethereum síti jsou poplatky aktuálně poměrně vysoký. To znamená, koukneme se, jak můžete ušetřit, co dělat pro to, abyste ušetřili, co naopak nedělat, protože můžete přijít o zbytečně moc peněz, jaká je budoucnost poplatků, jak o nich přemýšlet, jak s nimi pracovat a jestli se jim nějak lze vyhnout úplně. Pojďme se na to podívat. Připravil jsem si pro vás dneska takovou myšlenkovou mapu, kde to všechno od A do Z projdeme, jak ušetřit na Ethereum poplatcích při obchodování s NFT, ale ještě předtím bych vás rád pozval na svůj Twitter účet, kde v češtině píšu o NFTčkách, metaverzu, dalších věcech. Ten účet se jmenuje metapavel.eth, najdete ho na adrese twitter.com/metapavel. To znamená, určitě si mě přidejte, ať jsme i nadále v kontaktu a teď už se pojďme podívat na obsah tohoto videa. To znamená, jak ušetřit na Ethereum poplatcích, takzvaných gas fees. Nejprve pochopit princip toho, jak to celý funguje. To je hodně důležitý. Je důležitý, abyste věděli, že cena gas fees se v čase mění v závislosti na vytížení sítě. Můžete vidět, když si tohleto zvětšíme, můžete vidět, že občas vylítne na neuvěřitelné hodnoty a mezi tím v některých časech je i poměrně nízká nebo přiměřeně nízká v porovnání s těma vysokýma hodnotama. To znamená, mění se v čase, cena se uvádí v GWEI, což je jednotka Ethera. Pokud půjdete na adresu etherscan.io/gastracker, můžete tam vidět krásný i přepočet právě na nejčastější transakce na Ethereum. Tady nákup na OpenSea, na kolik vás zhruba aktuálně vyjde, převod tokenů na Uniswapu a další. To znamená, etherscan.io/gastracker, tam zjistíte, jaký je ten poplatek aktuálně právě teď. A teď si pojďme teda vysvětlit ten princip. Transakce na blockchainu se zpracovávají v blocích. Každý ten blok pojme jenom určitý množství transakcí a vlastně je to taková aukce, protože kdo zaplatí vyšší poplatek, ten je zařazený do příštího bloku a toho transakce prostě projde, je schválená rychleji. Maximální poplatek za transakci si můžete zvolit. Pokud chcete, aby ta vaše transakce prošla rychleji, můžete nastavit vyšší poplatek a z toho právě vzniká ta aukce, z toho vznikají ty veliký poplatky, které jsou prostě boj o to, která z těch transakcí se dostane do dalšího bloku, pokud velké množství lidí chce tu transakci uskutečnit co nejrychleji, tak pak tam máme tady ty velikánský skoky nahoru. Z pravidla například, když se prodává nějaký nový NFT, který je vyprodan za několik sekund nebo několik minut, tak to udělá tenhle ten velikánský skok, kterýmu se říká Gas Wars, nebo taky války o gas, války, zkrátka, kdo dá ten větší poplatek a kdo se narve do toho příštího bloku. Faktem je, že s dostatečně vysokým poplatkem, vyšším než většina ostatních, se dostanete do příštího bloku s příliš nízkým poplatkem. Vaše transakce může trvat hodně dlouho, a nebo se nemusí taky uskutečnit vůbec, což když ta transakce selže, tak o ten gas fee, o ten poplatek stejně pak často přicházíte. Tak, z tohohle důvodu je dobrý zvážit účast na veřejných mintech z Gas Wars. To znamená, pokud jdou ven nějaký NFTčka, o který je fakt zájem, je to veřejný, může se každý zúčastnit, tak tam právě vypuknou tyhle ty Gas Wars, lidi se přebíjejí a vzniká tam tenhle ten velký spike nahoru. A i když cena toho NFTčka může být poměrně nízká, tak to, kolik to stojí na poplatcích,
může stát násobně, násobně víc. Když gas war nevyhrajete, tak přijdete o gas a nemáte gas ani NFT. To znamená, pokud se toho přece jenom i po dobrém zvážení chcete účastnit, tak tady je návod, jak nastavit vyšší poplatek, pokud se chcete účastnit nějaký gas war, víte, že tam prostě bude obrovský zájem a potřebujete se dostat do toho dalšího bloku, tak postup je následující. Při potvrzování transakce ve svém Metamasku vám to navrhuje nějaký základní poplatek, nějaký odhadovaný poplatek, aby to prošlo. Průšvih je v tom, že pokud se zúčastníte fakt opravdu nějaký gas war, tam, kde prostě najednou všichni v ten moment mají zájem, tak oni tam nastavují vyšší poplatky, to znamená, cena jde exponenciálně nahoru a tenhle ten odhad v Metamasku nemusí být přesný, reálně nebude správný, nebude přesný, to znamená, je třeba kliknout na upravit a nastavit vyšší poplatek. Pokud máte pocit, že ta aktivita je zvýšená jenom trošku, tak v dalším kroku prostě tady jednoduše klikněte na hide, a ono vám to dá trošičku vyšší poplatek, pokud se opravdu účastníte něčeho, čeho se účastní masa, potřebujete se tam dostat, budete muset připlatit výrazně víc a budete potřebovat do Advanced a v Advanced Options si vyberete výrazně vyšší poplatek, tam to můžete nastavit ručně. To znamená, co nastavujete? Limit paliva necháváte, max priority fee, taky můžete nastavit, ale nejdůležitější ze všeho je to max fee, což potřebujete zvednout. Tady zadáváte čísla nikoli v dolarech nebo v korunách, ale v guvej. To znamená, jak zjistit, jakou částku tam zadat. Posloužit vám může software, který najdete na blocknative.com/gas-estimator a tady máte totiž víc možností, máte tu vypsaný víc možností, jaký priority fee a max fee musíte zadat, abyste prošli do dalšího bloku s 99% pravděpodobností, nebo 95, 90 a tak dál. To znamená, při gas wars potřebujete pravděpodobně zadat ještě o trošku vyšší než tady tu 99% pravděpodobnost, to znamená, v obsahu bychom tam 205 do první kolonky, 125 do druhý. Takhle. A tady bychom napsali 205, tady 125 a měli bychom velkou šanci, že to projde. Pravděpodobně by akorát ty čísla při skutečný gas war byly mnohem vyšší. Tak, to je jak udělat toto a pojďme se teď kouknout, jak naopak ušetřit. Ne jak přeplácet, abyste se někam dostali, ale jak ušetřit na gas fee poplatcích. První z variant a jedna z nejlepších variant samozřejmě obchodovat v čase, kdy je vytíženost sítě nižší. Jak zjistíte, kdy je vytíženost sítě nižší? Jděte na adresu ethereumprice.org/gas a máte tam takovouhle krásnou tabulku, ve které vidíte, kdy za poslední týden nebo zprůměrováno byly vlastně nízký poplatky v jakém čase a v jakém naopak byly ty poplatky nejvyšší. A pokud děláte nějakou transakci, kterou nemusíte udělat hned teď, můžete si ji naplánovat. Dělejte ji právě v těch časech, kdy bývají poplatky nejnižší, což vidíte, že středoevropského času to bývá v dopoledních hodinách, někdy to přetáhne i do odpoledne, v dopoledních hodinách, naopak večer a pozdní večer bývají ty poplatky nejvyšší, ale samozřejmě každý den to může být trošku jiný. Jsou to jenom odhady, ale můžete to tady sledovat a můžete ušetřit fakt dost. Ty poplatky se můžou lišit hodně v různých denních dobách. To znamená, být si toho vědom je první důležitá věc. Pokud obchodujete s NFTčky na OpenSea, tak potřebujete pochopit, kde platíte gas fee a jak můžete ušetřit gas fees na OpenSea. To znamená, na OpenSea platíte při prvním zalistování k prodeji. To znamená, pokud v rámci nějaký kolekce poprvé to NFTčko z té kolekce prodáváte, platíte zpravidla malý gas fee, při dalších prodejích té stejné kolekce už neplatíte gas fee. Při zrušení prodeje
Pozor, při zrušení prodeje, pokud jste něco dali, že to chcete prodávat a pak to zrušíte, protože už to prodávat nechcete, tak u toho platíte gas fee po každý. A pokud jste mezi tím snížili cenu, tak za snižování ceny toho NFTčka, který máte v prodeji, gas fee neplatíte. Ale pokud chcete zrušit to snížení, nebo zrušit celý prodej, tak musíte zrušit nejdřív každý to snížení a pak celý prodej. A za každý jedno to zrušení platíte, takže to může vyjít docela draho. Řekneme si za chviličku tip, jak s tím zatočit a tohle to vůbec neřešit. A samozřejmě při klasickém nákupu NFTčka zase platíte gas fee. Pokud kupujete víc NFTček, může se to zase prodražit a zase vám za chvilku řeknu tip, co s tím. Pak samozřejmě platíte gas fee například při prvním nastavování prodeje svého vlastního NFTčka a při dalším zveřejňování vlastních NFTček už zase neplatíte. Tak, to znamená teďka ty tipy, jak ušetřit na OpenSea. Abyste nemuseli rušit ten prodej manuálně, tak při zalistování NFTčka na OpenSea využívejte toto. Využívejte krátký časy zalistování. Prostě nastavte to na jeden den, 3 dny, maximálně 7 dnů. Nenastavujte to na měsíce, protože je dost pravděpodobné, že během měsíců si rozmyslíte, že vlastně to prodat nechcete a budete to rušit a budete za to platit. Naopak, když nastavíte prodej na jeden den například, tak to tam je zalistovaný jeden den. Vy klidně, i kdybyste snížili cenu, tak ono se to potom jednom dnu všechno zruší. Automaticky samo nic za to neplatíte. To znamená, vlastně to časové okno, jak dlouho se má vaše NFTčko prodávat, je pojistka proti tomu, abyste pak tu nabídku nemuseli rušit a nemuseli jste za to platit gas fee, protože za to se platí. Tak, v momentě, kdy se zruší sama, protože vypršeli její čas, tak neplatíte za takovýhle zrušení nabídky. Tak, další skvělý tip. Víte, že na OpenSea máte 2 možnosti, jak koupit OpenSea. Jedna a ta známější je buy now. To znamená, že to koupíte za cenu, za kterou je NFTčko nabízeno, v tomhletom případě za 32,9 Etheru. A nebo druhá varianta je dát make offer. Pokud zvolíte variantu make offer, vyskočí na vás takovýhle okýnko a vy dáváte vlastní nabídku, za kolik to chcete koupit. Tu nabídku dáváte ve Wrapped Ethereum. A není to klasický Ethereum, musíte ho převíst. Pokud nemáte Wrapped Ethereum, můžete, ale máte běžný Ethereum ve své peněžence, můžete to udělat přímo na OpenSea. A to tak, že kliknete u daného NFTčka Make Offer, otevře se vám tohleto okno a vy tady kliknete na Convert ETH. Jo? Tím, že kliknete na Convert ETH, otevře se vám okýnko, který vám umožní převíst klasický Ethereum na Wrapped Ethereum. Za tuhletu transakci tam zaplatíte gas fee. Není tak vysoký jako při nákupu NFTčka, ale zaplatíte tam gas fee při převodu Ethereum na Wrapped Ethereum. Jinak jejich hodnota je 1:1, to znamená je stejná. Ale v momentě, kdy máte v peněžence Wrapped Ethereum, tak vám umožňuje dávat ty nabídky. Umožňuje vám dávat offers, anebo se například účastnit aukcí na OpenSea. A v momentě, kdy dáváte offers, tak teď ta výhoda. V momentě, kdy dáváte offers, kdy nevyužíváte buy now využijete, když na to spěcháte, když chcete to konkrétní jedno NFTčko, nechcete, aby vás někdo předběhl. Naopak, make offer využijete, když je třeba velká série, a je vám docela jedno, jaký z té série dostanete, nespěcháte na tom, nemyslíte si, že během následujících hodin se bude nějak dramaticky měnit cena. A tak dáte nabídku. Dáte nabídku zpravidla o trošku nižší, než za kolik ten dotyčný to NFTčko prodává. A zároveň je obrovská výhoda, že vám stačí jedna částka, abyste mohli těch nabídek na OpenSea dát nekonečně. Co tím myslím? Stačí vám například jedno Ethereum, abyste si mohli procházet OpenSea a dát klidně 100 nabídek ve Wrapped Ethereum za
na 100 různých NFTček. A jaká nabídka bude přijatá jako první, tak se vám teprve, až bude nějaká nabídka přijata, strhne to jedno Ethereum a tím, pokud nebudete mít už peněžence další, tak se vám stornujou všechny ostatní nabídky. Pozor, pokud byste tam měli víc Etherů nebo wrapped Etherů, tak se ty ostatní nabídky nestrhnou tím, že jeden člověk tu nabídku přijal. Ale pokud už tam nemáte peníze, tak tam prostě už nemáte a ostatní nabídky se zrušejí. Takže to je jeden z důvodů, že můžete přihodit vlastně na víc NFTček najednou za jednu částku. Jo? Za jedno Ethereum můžete to jedno Ethereum přihodit třeba na 20 různých NFTček a počkat si, jestli některý z těch majitelů tu nabídku přijme. Druhá výhoda, samozřejmě, neplatíte gas fee. Tady je obrovská výhoda, že pokud dáte nabídku, klidně i na stejnou částku, jako je částka buy now, tak i přesto můžete ušetřit, protože neplatíte gas fee a gas fee platí ten, kdo nabídku přijal. To znamená, ona se mu zobrazí, že jste mu poslali nabídku a pokud se ji rozhodne přijmout, tak on platí gas fee a neplatíte ho už vy. To znamená, můžete ušetřit na gas fees a často můžete koupit i za levnější cenu, než za kterou je to NFTčko reálně nabízen. To znamená, pokud kupujete věci, které nespěchají, tak kupovat je za wrapped Ethereum, převíst si to, skonvertovat si některý Ethery na wrapped Ethery se vám může velmi vyplatit. Další věc, jak ušetřit, pokud máte na výběr z víc kolekcí, co si koupíte, zvažujete, jestli koupit to nebo to, tak myslete na royalties u jednotlivých kolekcí, ty royalties, což je vlastně podíl autora z každého přeprodeje, se pohybují mezi 0 a 10%. Samozřejmě čím jsou vyšší, tím pro vás bude těžší to NFTčko otočit se ziskem. To znamená, určitě to započítávejte do toho, za kolik můžete prodat, abyste byli v zisku, protože například, když koupíte za jeden Ether a je tam 10% royalties plus 2,5% OpenSea, tak musíte pak prodat za 1,125, abyste byli na nula. Tak, to jsou gas fees na OpenSea. Další tip jsou hromadné nákupy a prodeje. Pokud chcete koupit například víc NFTček stejného druhu, tak když byste kupovali na OpenSea, tak za každý z nich zaplatíte gas fee, což se může prodražit. A nebo můžete využít speciální agregátory, platformy k tomu určen, který se snaží vlastně optimalizovat tu cenu gasu při nákupu nebo naopak zalistování většího množství NFTček. Jedno je GenieXYZ a můžete buď nakoupit, nebo můžete zalistovat NFTčka ve větším množství vlastně jednou transakcí, což vám ušetří čas a ušetří vám to i gas fee. Druhá varianta je GemXYZ, který vlastně dělá to samý. Můžete zalistovat nebo koupit vlastně jednou transakcí vícero NFTček najednou s nižším gasem, než kdybyste to dělali každý zvláštní transakcí. Tak, to je zhruba typy, které vám můžou ušetřit při tom každodenním provozu na Ethereum síti. Zároveň vás možná zajímají nějaké řešení na úrovni infrastruktury, protože vnímáte, že ty gas fees jsou drahý, zajímá vás, jestli se s tím něco bude dít, co se s tím dá dělat z hlediska celkový té infrastruktury a blockchainu a metaverzu. To znamená, ano, dělá se s tím něco, neustále se to vyvíjí. Aktuálně jsme, jak kdyby jsme byli prostě na internetu v roce 97. Taky bylo například drahý vytáčení připojení k internetu. Jo? A co se děje? Vznikají nový úsporný NFT standardy jako třeba ERC-721A, nový standard, kde ten gas fee je pak výrazně nižší. Vznikají protokoly a platformy na druhé vrstvě Ethereum, což si můžete představit jednoduše. Ethereová síť má omezenou kapacitu. Můžete si to představit, jako kdyby to bylo město,
A to město má omezenou rozlohu. A na této kapacitě vy můžete jít z jednoho místa do druhého, ale vejde se na, na tu omezenou rozlohu, na ten omezený pozemek, jenom určitý množství lidí. A ta druhá vrstva Etherea v podstatě jsou domy a postupem času mrakodrapy, který navyšují to množství lidí, to množství těch transakcí, který se vejde na tu konkrétní platformu. Takže to má výhodu, má nějaký výhody. Můžete si představit, že třeba tady jeden z projektů na druhé vrstvě Etherea, Immutable X, nebo druhý znám Polygon, vlastně jsou velikánský mrakodrapy v tom městě a navyšují kapacitu, tím pádem zlevňují i ty poplatky, protože s navýšením kapacity to vede k levnějším poplatkům na té síti, ale mají nevýhodu, že se vždycky musíte vrátit na tu původní vrstvu. Stejně tak, jako když chcete přejít z mrakodrapu do jiného mrakodrapu, musíte se vrátit zpátky na tu první úroveň, to znamená do přízemí, vystoupit z výtahu, jít po ulici nebo jet s autem, metrem a dojet k jinému mrakodrapu a tam zase jet nahoru. Jo, takže to jsou druhé vrstvy. Mimochodem to s tím městem je skvělý příměr. A pak jsou samozřejmě jiný města, konkurenční platformy jako Solana, Avalanche, Near, kde ty jejich parametry jsou jiný. Často ano, jsou tam levnější gas fees, ale někdy i výrazně levnější. Nicméně to neznamená, že kvůli tomu převálcují Ethereum. Oni budou pravděpodobně růst, ale stejně tak bude Ethereum a vlastně budoucnost bude pravděpodobně nějaká multiplatformní, včetně těch levnějších platform, včetně těch dražších jako Ethereum. Takhle, představte si, zase se vrátím k tomu příměru s tím městem, představte si Ethereum jako Manhattan, který je zatraceně drahý, je tam málo místa, je tam všechno strašně drahý, ale přesto jsou tam největší projekty, nejprestižnější kluby, restaurace, finanční centrály, vlastně lidi, kteří něco znamenají, tam často žijou v tom New Yorku nebo pracují na tom Manhattanu, mají tam pobočky. I přesto, že všichni nadávají, že je to strašně drahý, tak mít tam pobočku je něco, co musíte, pokud prostě berete biznis na světový úrovni a maximálně vážně. Vlastně něco tím znázorňujete. A to je Ethereum. A na té základní vrstvě Ethereum pravděpodobně budou vznikat takovýhle projekty jako CryptoPunks, jako Bored Ape Yacht Club, jako další Blue Chip NFT projekty. A budou se tam pohybovat lidi, kteří prostě jsou vlastně tou špičkou NFT trhu. Budou se tam pohybovat projekty, které jsou špičkou NFT trhu, i přesto, že je to drahý. Naopak, konkurenční platformy, ať už Solana, Avalanche, Near, další, nebo právě i některé ty druhé vrstvy, které jsou skvělý, třeba na věci, které nepotřebují takovou prestiž, nepotřebují být přímo na tom Ethereum, ale potřebují třeba rychlejší transakce, třeba nějaký herní NFTčka, aby nestály tolik, aby se s tím mohlo víc obchodovat, víc to otáčet a tak dále. To znamená, to je co se týče infrastruktury, kde každá ta konkurenční platforma, ale i druhá vrstva nabízí nějaký výhody, nějaký nevýhody a k něčemu se hodí víc, k něčemu se hodí míň. A samozřejmě, co se týče Ethereum, je v plánu je Ethereum 2.0, který by mělo poplatky částečně zlevnit, ale zase poroste zájem o celou tu Ethereovou síť, takže pravděpodobně to nevyřeší definitivně navždy. Bylo by naivní si myslet, že pak na Ethereu žádný poplatky nebudou. To budou spíš řešit až ty druhé vrstvy, případně nějaký jiné platformy. S tím, že ale věřím, že Ethereum opravdu zůstane tou prestižní platformou, kde se děje to nejzásadnější. Takže tolik, co se týče řešení, které jsou na úrovni infrastruktury, tolik gas fees, proč jsou, jaký jsou, v podstatě díky omezenému prostoru, který nejde tak dobře škálovat, jako jde třeba škálovat internet nebo sociální sítě nebo webové projekty na webu 2.0. Takže
A to je vlastnost, to není něco, co by šlo asi úplně okamžitě změnit nebo vylepšit, Bůh ví, jestli je z dlouhodobýho hlediska. Každopádně, další tipy, jak ušetřit gas fees, mi neváhejte psát do komentářů, buďme spolu ve spojení, jak jsem říkal na začátku, pokud vám to dává smysl, pokud chcete být v kontaktu, tak určitě si přidejte můj Twitter, najdete ho na twitter.com/metapavel a buďme spolu v kontaktu, buďme ve spojení, těším se na vás u dalších videí, dejte subscribe, dejte like, zapojte se do komentářů a uvidíme se příště. Ahoj.